Tady bych vám chtěl ukázat sortiment těch sortiment na to zavlažování od firmy Grate. Tady jsou různé zátky. Tímhle, když chcete, aby jste si tu starou dírku ucpali, tak tady jsou zátky na to. Tady jsou různé přechodky. Tady je originál dírkovač, kterým si uděláte tu dírku do té hadice. Pak tam dáte jakýkoliv, že tady z tohohle se tam dává, pak se to nastaví touhle hadičkou a pak to jde třeba do tohle kapkovače nebo sem do tohohle rozprašovače. Tady jsou různý ty trysky, mám jenom takový malou ukázku tady. Pak jsou trysky, že se nechají i takhle štelovat, že se to nechá nařídit, mlhovat. Tady to se nasadí na hadici, propíchne se to vlastně a už máte udanou odbočku a už si můžete zavlažovat, co budete chtít. Tady je veškerý sortiment, co firma Grate má na e-shopu, takže si tam vyberete jakoukoliv odbočku, jakoukoliv redukci, jakýkoliv postřikovač nebo trysku, všechno, co tady je na tomhle plakátu, tak všechno tam mají, všechno se tam nechá za pár korun relativně a uděláte si to doma sami. Tady pak přijde jenom třeba bambusová tyčka, aby to bylo vejš, třeba 30 cm nad trávníkem a už to rozprašuje, už to stříká kam chcete.